Čus, já jsem Šebrejka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu. Dneska tady máme Uno v Minecraftu s Infrem, Bublou a Martinem. Čus. A my jsme Uno už s klukama hráli včera, ale problém je v tom, že mi se nenahrál zvuk. Takže dneska si ho jdem zahrát znova, takže už plus minus všechno víme, jak to funguje. Je to v podstatě normální kartní hra Uno, pokud neznáte Uno, tak plus minus vám to asi nějak ještě vysvětlíme v průběhu hry, ale nicméně pokud se vám bude veliko líbit a chcete další díl z Una, je to fakt sranda, věřte tomu, naše kamarádství včera malem krachlo. Tak jo, když tady bude 800 lajků, dáme další díl z Una, ale teď už to zapnem a jdem na to, start the game. A prostě na začátku dostanete nějaký kartičky ve čtyřech barvách a vážně se tam hodili zase tohleto. Martine! Boha, no můžete si takhle házet kartičky, že prostě že ten druhý musí si líznout a podobně, no. Je to prostě zajímavé. Wow, ty můj kamaráde, počkej. Jo, počkej. No, Martina, Martina skipli, paráda. No nicméně, je teda červená, ok, já červenou nemám, protože já musím vyhodit cokoliv, abych si teda líznul, bohužel. A nemá to, no. Takže... 4 dokonce, ok. Budeme si počkej, takže je žlutá. Yes. Martine! Zase ty... Kolik ti... Já nemám. Minule jsem zjistil, že se vám dávají karty dokonce až sem, jo, do inventáře, protože už se vám to potom třeba nevejde. Jakáže je barva? Červená. Červená. Dobrý, jak tu jednu mám, aspoň něco. Jednu. Nice. Děk jako vážně ty vole. Infere, abych se nesmál. Teda ne, jako. Paráda. Easy. OK. Jo, počkej, ne, ale no tak. Je modrá, jo. Díky Bobla, že jsi mi dal další dvojku pro Václava. Ale! Sorry. Nic takovýho. Takže teď je modrá. OK. OK, dobře, modrá, no to mám fakt jako hodně, no. Modrá, tady. Pojďme, to dáme. Jako, byl bych rád, kdybych to dneska jako taky třeba jako vyhrál. Ale včera jsi vyhrál, tak si ne, tak nemekej. Ale já právě chci dneska. Martin minule nevyhrál, takže by to bylo... Já jsem vyhrál předtím, když jsme to zkoušeli. No jenom to nikdo zkoušeli. To se nepočítá, to nikdo neviděl. Přesně no a tak. Taky ten včera ještě nikdo neviděl, takže ten se taky nepočítá. Ha? Sakra. Profi youtuber by the way. Ale pšt. Počkej, devítku jo. Aha, jenom to nemám, to paráda. Tak já myslím, že Bubla hrát nepotřebuje. Ano, přesně tak. Přesně jako tak. Proč, what the fuck? Dobré. A myslím, že furt ještě nechce. Já paráda. Já šestku mám najist, tak dáme tohoto. Nemám. Potřiči to. Paráda. Ej. Už zase šestka, běžte s tou červenou do háje. What nemám. Here? Tohle se mi líbí. Takže... Infere, chceš nebo ne? Ne, nechci. Ale chceš. Ne! Vážně na modrou. Jo, na modrou. Já tě kopnu. Modrá je dobrá, ne? Jsem říkal. Červenou. Tak Infere, ty jich máš dost teďko. Neříkal jsi, že chceš červenou. Počkej, tak jsem to nemyslel, jo. Tak pojď Martin, tam je co. OK, furt modrá. Dobré, tak jo, boda. Modrá nemám, tak změním na zelenou. Jako ty jedna lepší než druhá, ty vole. Easy. Jako pro vole. Něčeho kopneš? Vážně ty vole! Ty furt tam skipuju. Já jsem čekal nějakou reakci. Boha. Tak si zahraj, abys neřekl. No, ty si zahraj. Ježiš, reverse. Ne. Jo, tak si zahraj zpátky. Ale... ty píčo. Zrovna červenou, děláš si se mě srandu, hej? Ne. Bože. Ne. Kurde. Sakra, on to, no. To, když někdo má jenom jednu kartu, tak tady musíte hodit tohoto tlačítko Uno a tím, má, tím se vám to potvrdí, jenom, že máte jenom jednu, hej. On to hajzlat stihnul. Já nemůžu, kurva.
teď to vyhraje. Paráda no, jako Martine, kdybys tam dal třeba něco jiného, tak... Já neměl, jako... já nemám zelenou. Ne. Počkej, já tam dal já jsem dal random kartu a mám byla dobře, jo? Oh! Nice. Paráda. Zkazal já sice, ne, to. Já sice nemám, ale patří mu to. Hele, víš co? To, ne, dáme ne. Si reverse. Neměl jsi to dělat, já jsem ho ještě mohl... Já jdu na Infera teď? Jo. Jo. Yes. Prosím. Yes. A počkej, jaká je červená boha. Vidíš, Václave, byl to dobrý tah. Ne. Boha. Počkejte, já vám to ještě poplatím. Všichni najednou skip, že jo? Takže. To kecáš. Zelená. Ok, tak jo. Máš tě? Tak jo. What the fuck? No! Já slotou! Bubla nehraješ! Kurva! Nechtěl bych. No, tak Infere ho tam Infere. Nemám no. Nemáš? Ne. No já taky zelenou nemám no. Jste experti ty vole. Ty nejlepší. Ano. Ale... Proč tam nemůže být nula a já na to můžu dát třeba jedničku? Říká matematika. No právě, jakože postupka, víš co? Mám nulu. Já taky. Ale jinou, přeškrtnutou. Tohle taky nemám. Kurva. Tak. Tady je to něco normálního, to není možný. A proč jaký skip zas... Mám zase modr. No yes, konečně. Yes. No jasně. Boha. On má zase uno. A jo, já jsem si to teprve teďko všimnul. To nejdobrý. Pojďte. Jsou reflexy ty vole. Bubo, dej tam něco jinýho. Dej tam něco jinýho! Já bych rád! To proč? Taky tam musíte dávat modrou, vy. No, radši. Já vás potěším, nemám. Oh. Dobré. Dobrý. Jde v pohodě. No. Co tam? Modrou, vole. Nemám. Dobrý, dávám něco jinýho. Tež. Jo. Reverse. Ne. Jo. Bože. Musíš tam dávat furt takovýhle. Ne. Sedmička, jo, fajn. Čekaj, že by... Zelená. No. OK, tak jo. Furt nic. Dobře, to je dobře. No, cože? To je na prd. Co jsi podělal? Ne, vole, já to oblebu, že špatnou kartu o píči. Aha. Misklik. Super, no, zase nemám. Ty vole. Jestli, vole, budeš srát, tak bude misklik na tvým obličeji, vole. Aha. Aha, dobře. Aha. Klávesnice incoming. Oh, boha. Ne, jdeme. Dobré. Jo, reverse, jo. Nemám něco tady dobrý. Jo, no tak. To je špatný. Kurde, nemám. Mám. Mám. Taky trojku. Půjko. Možný. Že to vymýšlel. Jako hlavně já se divím, že je to tak dlouhý už. Jo no. Na Fera, jedna hra už má skoro 10 minut. To je úžasný. Wow. Ne! Ty mo- oh, ne, to stihnul! Nemám. Musel jsi tam dát... Václav, zachraň to! Nemám, já jsem mohl dát reverse a nemohl jsem kvůli tomu, že jsi tam dal žutou. Nemá. Dobrý. Nemám. Dobrý. Ale okay. Kdyby se tam hodil ten reverse, tak bych to možná měl. Jo, teď mám toto, ok, dobrý. Díky. Sakra! Málem jsem to dal! Tady. Ok. Ne! Do hajzlu! Málem jsem to dal! Málem. Okay. Ale málem. No. Ano. No. Martin to vyhrál! To je hajzlat! Konečně!
Tak uděláme tradici jako včera, Martin. Přesně tak. Děkuju vám velice moc. OK, dáme ještě jednu hru, snad to nebude tak dlouhý jako tečko. Protože teď to bylo fakt šílené. Hele, abych se přiznal, teď moje srdce běží jako maraton. Ježiši. Já začínám a dáme Vendalimu nějaký karty. Ne. Jo. Červenou, jo? Počkej, já červenou mám v podě. Tak nic, no. Ty školine. Taky mám, dobrý. Jo. Co si děláš, prdel? Chudák bubla. Hej, počkej, já jsem dostal taky karty. Are you fucking serious? Já jsem si to teprve teď všimnul. Je jakáže zelená, hej, dobra. Zkus, vole. A teď. Bož, nemám naštěstí. Tak prostě ne. Bubla má prostě ranec, no. To dáme. Ne. Co mu dáš? Ne. Zrovna taková barva teda. Přinač. No já nemám, no. Paráda, no. Červená? Tak. Okay, červená. Inventář. Ale počkej, dobrý, to mám. Ne! Ne! To do si... Hejzlu, vole! Dobrý, dělal to. Vole se mi tam hodilo to. You are on last card, vole, a pod to ten pick wild card, to je jiná píčovina, vole. Já nechci karty, co ti mám říct, sakra! V píči, vole. Tybo, co se ve? No nemám, no, paráda. Tež ne? Já jo, děkuju, Martine. Jo, teď já, počkej, já jsem se tak koukal, říkám si, what the fuck, kdo hraje, jo? Vole, vážně zelená, píčo? Jop. Zelená. U vás toho se nadává, jo? Od teď ano! Asi ano, protože Martin dostává rejč. Tak, pojď, Bublo, hoď tam něco. Nevíš co, jenom když tak YouTube hodí to, věkové omezení, to je v pohodě. Sakra! Boha. No co, ale doufám, že máš dobrý vypípávací program. Sakra. Ten určitě. Dobrý, hodíme do tohle. Co konečně tam? Normální barva, děkuju, pane. Já ti dám normální barvu. Ne, asi. No, tak to běžte do háje. Jako, já bych bral tu, co chtěl Martin, jo. To je dobré. Ne. Tak aspoň něco, dobré. To, co chtěl Martin, tam nedávejte, ne? Lol. Vojku. Nemáš, co? A dost. Ajaj. Ne. To má furt pivku na mě dohájet. A ty jsi nic nedostal, nic dobrý. Dobrý. Nice. No ale nemám, no. Jo, nice, Martine? Tak jo. Máš, že si děláš prdel, vole? Prosím, hraj. Děkuji, tak taky hraj, prosím. Děkuji. Jo, tak taky hraj. Tady. Václave, já měl na bublu kartu dobrou. Tak vážně. To nevadí, ale bubla hraje teďko. Opovaž se. No teď už ani zahrát nemůžu, vole. Já nemám. Máš štěstí. Tak už hraj, Martine, no. No teď už ji nemůžu zahrát. To mě mrzí. Já nemám. Nemám. Ne. Yes. Boha. A dobrý, aspoň to nemá. Nemám. Okej. Okay. Infere blízko, ale přece, že? Tak blízko a tak daleko. Třeba modrá, zrovna to musel změnit na modrou. Yes! Co? Sakra. Tak si beru bubl kartičky. Za co, vole? Na, Václav. Jak si srandu! Já bych ti dal i hned lomeno kill, jenže vím, že pak bys to podělalo. Já vím. Prosím. Děkuju. Tak, hraj. Dej to aspoň na Václava. No, tak ne. Vážně?
Tady. Horší barvy jste tam hodit nemohli, Joši. Dobrý, mám UNO! Ne! Dobrý, tak uvidíme. Reverse. Tak ale seš! Nevyhraješ. Ale! Nemám. Řekl jsem, že nevyhraješ. Ne! Ty taky ne. Proč zase já? Já nemám. Já nevím, to furt ten reverse házíte, tyjo. Jak dementi. Reverse. Dobrý. Zda tam hodíš tuhle barvu. Jo. Skip. Ne. Jo. Ha. Nice. Dobře. Co mi zase zelená, Ježíši Kriste. No. Mám. Asi tak. Tady. Ale... Vážně? Něco jinýho. Nemám. Nemá. No taky ne. Dneska si nevyhraju. Já taky jako nemám, já mám teďko jednu barvu zase, že jo. Ah, to je šílený. Bo. Já. No to jo. A, díky. Ne, počkej, ne. Tyrka, nemám jinou barvu, sorry. Yes. No taky ne, ty. Jo, to je dobře. Teď se na to zvědavej. To změňte to. A... Vážně, ty vole? Já nemůžu kliknout na menu, nebo to f? Já nevím. Jo, ne, my jsme to bugli. No protože jak no, to tam... Ty jsi to dal mě? No, právě, jak to tam Martin hodil taky, tak prostě se to buglo. Úžasný. Ne, Václav. Takže počkej, jakýže jsou to IDčka? Jsou to Shulker Boxy, takže jméno Gaveman dali Shulker Box. Martin, hraj. Proč tam dáváš modrou? Skip. Nic jiného jsem neměl. Vy dáte furt skipy, boha! Abys nehrál, no. Nemám. Ne, taky ne, no, paráda jako. Já mám furt jedno. No, vole, idioti. Nemám. Nemám. Idioti. Ale no tak, proč tam furt je tohle? Bože, jako dělá... Vážně. Vidím to, že asi na začátek videa půjde varování. Ne, asi. Tady někdo poletí. To z okna. No. Tak šup. Inferně, a řeknu ho takhle, náš honorář bude nulovej doslova. No děkuju. Ano. My jsme někdy měli honorář. Počkej, Václave. Včera jsem dostal. Je to vlastně pravda. Nemám. No, jo, počkej, to bych tam mohl řadit. Tak když nemáš, tak si hraj. Ok, tak už skipnem Google. Šulidi, ty vole, to není možný. No, tak, taky skipneme tebe. Ne. Ne! Kousek. Sakra! Boha. Děkuji. Ne! Děkuji. To hajzlu! Ano. Parádně jste ho zabili. Ale no tak. To je to takovou škoda, hej. A já jsem byl hrozně blízko. No, nevadí. Nicméně dneska to tady lidi ukončíme, jako fakt dvě hry úplně totálně stačí, protože jako kdyby jsme dali třetí, jak tady jsme asi až já nevím dokdy, fakt na féra, tady to takhle stačí, doufám za veliko líbilo, pohoďte like a my se uvidíme zase někdy příště, ještě tak u dalšího UNA, zase někdy, tak jo, čus. Čus. Čau.